V roce 2022 se do hry připojila záhadná postava, dnes nazývaná Crowman. Nikdo jakž takž neví, kdo to vlastně vůbec je. V dnešním videu si dáme některé teorie, které by mohly naznačovat o tom, kdo je Crowman, a dáme si základní informace o něm. Na konci videa vám řeknu, kdo na 90% je Crowman, takže dokoukejte tohle video až do konce a my jdeme rovnou na to. Crowman se poprvé objevil v Secret Neighbor vydané v roce 2019, kde byl pouze na intru a ve hře nebyl asi ani vidět. Větší obsazení dostal ve hře The Guest, která měla být předčátkem Hello Neighbor 2, jako momentálně vidíte toto intro. Podle většiny fanoušků je soused Crowman, což podle mě je naprostá blbost, hned v několika případech. Na hodně obrázcích je vidět Crowman i soused zároveň. A Crowmanová postava je úplně jiná než ta sousedova. Navíc soused je takový trošku pomalejší a Crowman je opravdu dost rychlý. Teď si řekneme menší příběh The Guest, aby jsme vlastně pochopili, jak bychom mohli zjistit, kdo vůbec Crowman je. My jako Beatrix přijedeme do opuštěného parku, který vlastnil nejspíš soused. A proč by v něm byl soused, když je to celkem daleko od města? My jako Beatrix tady prozkoumáváme tohle město a snažíme se vyřešit nějaký záhady. Tahle hra je poprvé open map, takže my tady můžeme chodit skoro po celé mapě, v níž nás nahání Crowman. A teď, kdo je Crowman? Teď už víme, že je dost rychlej, je mršnej a postava musí odpovídat. Hello Neighbor 2. Kdo je ten rybář nebo sousedův otec? Proč má na ruce hodinky a proč Crowman v Hello Neighbor 2 má taky na ruce hodinky? Jako, tohle je docela zvláštní a já si myslím, že to je upřímně sousedův otec. Nikdy o tom nevíme, hide and seek nám nic neřeklo, je to čistě moje teorie, ale jako proč by to nebyla pravda? Ty hodinky tam nasvědčují všemu, ta postava vypadá skoro stejně. Za mě je to jasný, kdo je Crowman, a pokud až se zjistí, že kdo je Crowman a jestli já budu mít pravdu, tak mě můžete dát Nobelovku, protože si upřímně myslím, že mám pravdu, jo? A teď, jak by tomu odpovídal příběh? Pokud vůbec nevíme, jestli je ten rybář nebo kdo to v tom Hello Neighbor vůbec byl, sousedův otec, jakože by tomu odpovídalo. Proč jsme se nic v hide and seek nedozvěděli? Nic jsme nevěděli. Proč to v hide and seek nebylo? Já jsem dělal hodnocení Hello Neighbor her. Hide and seek jsem dal asi nejlepší hodnocení. Ale proč tam nic nebylo o sousedovém otci? Pokud jako je sousedův otec Crowman, tak budu zklamat z hide and seek. Jedna z variant někdy v roce 2020 nebo nějak tak byla, že Crowman je manželka souseda. Co to je za blbost, lidi? Musíte u toho přemýšlet. Crowman je rozhodně sousedův otec a při stavění tohohle parku mu bez tak otec musel pomáhat. Takže já si myslím, že víme, kdo je Crowman. Váš názor můžete napsat do komentáře, ale já si myslím, že mám pravdu, ale nevíme to, je to moje teorie a nechám ji na vás. Po tomhle krátkém bádání, kde jsem vám řekl můj názor, budu moc rád, když tady zanecháte like a odběr. U dalšího videa zase se uvidíme hodně brzo, protože teď je v Hello Neighbor spoustu věcí, které musíme ještě probrat. Když jsem stříhal tohle video, tak mě možná došlo, že soused může být taky Crowman, hned z toho, že tahle fotka je úplně ve stejném taky v Hello Neighbor Guest a je tam soused, takže možná Crowman je i soused. Lidičky, já to fakt už nevím, nahoďte odběr a možná o tomhle bude ještě jedno video. Mějte se hezky, ahoj.